API vlastně není jenom pro vývojáře. API je vlastně něco, co umožní, aby zbytek světa s tou vaší aplikací mohl pracovat. Jo. My jsme s tím hodně bojovali ve FlexiBee, protože vždycky jako to APIčko vlastně to za něco zajímá developři, to ať si někde něco jako bastlí. Jo. Ale ono to vlastně úplně mění celou tu jako filozofii těch systémů, protože najednou je lze propojit a to je něco, co ty firmy se sakra potřebují. Ale já musím hrozně rychle, takže tohle z toho přeskočíme všechno. Co je důležité u API? Je to programátorský rozhraní, je hotový a je dokumentovaný. To je, jako pokud nemáte dokumentaci, tak není hotový. A není to API. Musí to APIčko být developer friendly, to znamená, jako developer je prostě král a vy mu musíte vlastně za všech okolností vycházet vstříc. Což třeba reálně znamená, že nesmí za to APIčko platit prostě, jako, jo? Protože prostě je jako plachý, že jo, developři. Současně to vlastně znamená, že když si ten developer prostě v pátek v 9 večer vzpomene, že chce nad tím vaším produktem něco vyvíjet, tak má ještě do 5 minut prostě dostat demo verzi té vaší aplikace s funkčním APIčkem a má být prostě schopný to napojit. Pokud se prostě stane to, že má počkat do pondělí, tak jste prostě toho developera ztratili. Protože vždycky to vypadá tak, že on si nejdřív s tím hraje a pak teprve vlastně jako hledají dál jako nějaký reálný use case. Ale tohle já všechno musím vyzkoušet. U toho APIčka musí být vždycky snadný začít, to znamená, musí tam být nějaký jako... fakt snadný, jako, jak začít, musí tam být tutoriály a pak teprve na třetím místě nějaká jako referenční dokumentace, která popisuje jako širší věci. Musí být ta testovací licence a nejlíp je, když existuje nějaká demo instalace, která je jako veřejná, to znamená, můžou dávat příklady APIčka proti této veřejné. U FlexiBee je to normálně na demo.flexibee.eu, takže existují prostě nové CURL příklady, které když prostě pastnete a pustíte, tak to něco provede na tom demo instalaci. Mám vtipnou příhodu, jednou nám zavolala nějaká firma a říká, dobrý den, na adrese demo.flexibee.eu je vystavená faktura naší firmě, je po splatnosti a není to pravda, ta faktura nikdy neměla existovat. A já říkám, to je jenom demo, jako tam si může dát každý, kdo chce. To je sice pravda, ale smažte ji. Tak, jako APIčko REST API to asi znáte, to taky nemusím, co je REST VSRPC, to nemusím. Základní, jako to taky, už jsem vám všechno říkal, to taky přeskočím, GraphQL taky přeskočím, tohle taky přeskočím. Autorizace, no protože mám hrozně málo času. Autorizace, dneska existují vlastně dva jako způsoby, jeden je API token a druhý je OAuth. Ten API to, mají oba furt smysl. OAuth je jako bezpečnější, lepší, nicméně je problematický ve chvíli, kdy to nenapojuje člověk, ale jako developer. Kdy to nenapojuje zákazník, ale developer. Jo, prostě pokud máte OAuth a řeknete tomu zákazníkovi, dobrý den, já bych potřeboval napojit váš systém, poskytněte mi přístupy, tak on to dělá hrozně blbě, že jo? Protože se k ním musíte připojit přes TeamViewer, musíte vypravit prostředí, kam on se autorizuje. Když to, když vám prostě dá API klíč, tak je to jednodušší. Dá se dneska dělat, OAuth má různé varianty, takže se dá udělat i OAuth, kde je jako API key, jméno, heslo a tím se to dá jako použít, jo? Ale já to tady jako uvádím, že OAuth je takový to klasický přesměrovat, chcete poskytnout veškerý přístup k vašim datům v této firmě, samozřejmě. Tak. Co je hrozně důležitý, to API by mělo být konzistentní na všech úrovních. To znamená, pokud je váš server přetížený a vy normálně vracíte JSON, i tahle stránka by měla vracet JSON. Naprostá většina systémů vrací HTML, což vám pak to v logu vyjde jako chyba parsování. Je důležitý třeba být konzistentní i v takových věcech, jako třeba spoustu systémů, zvlášť takových, který mají nějakou automatickou konverzi, tak když tam je jeden záznam, tak vrací kód jako jeden záznam, a když jich tam je víc, tak vrací pole. Jo. Což se hrozně blbě potom s tím programuje, takže třeba by v naší jako té integrační platformě Dativery tyhle ty stavy už nerozlišujeme. Tam prostě napíšete, že chcete currency.code a že jich tam může být víc. Jenom jako zaškrtnete. A v tu chvíli prostě je to jako mapovaný stejně. Jo. Takže ty APIčka, všechny tyhle ty věci se musí chovat stejně. U té dokumentace je ještě i hrozně důležitý dávat příklady. Jo. To je prostě většinou vždycky problematický na všech těch swagrech a podobných věcech, že tam ty příklady nejsou. Prostě když tam je napsáno jako objem, tak jako vědět, jaký to může mít, nebo když tam jsou stavy v objednávky, jaký jsou jednotlivý ty příklady. A samozřejmě vždycky by tam mělo být uvedený jednotky u každého sloupce. To znamená, že to objem, jestli je to jako v litrech nebo v metrech čtverečních, rychlovejch teda a podobně. Tak, tu konzistentní už jsem říkal, já se vracím. Co je důležitý, tak je u APIčka latence. Jo? Vy musíte tu latenci mít co nejkratší a to se dá jako vyřešit několika způsobama. Za prvý minimalizovat ty jednotlivé bloky těch operací, které vy děláte. To znamená třeba, aby stránka uměla vrátit maximálně 1000 záznamů, ne víc.
Jo? Protože my jsme třeba ve Flexibi umožňujeme, já mám jeden návrh, byl to feedový API, tak umožňujeme vlastně jako feedový API, kde můžete prostě poslat gigový XML, který tam prostě pošlete a on to bude zpracovávat dva dny. Tak to je z hlediska APIčka docela jako problematický, protože to blbě škáluje, blbě se to jako omezuje. My prostě máme třeba klienty, kteří prostě jsou schopni jako sežrat docela dost procesorů, teda Flexibi, já už to nedělám, tak je právě dobrý dělat malý bloky, a dělat nějaký třeba rate limiting. Takže rate limit je vlastně jako cesta, jak bránit to vaše APIčko. Protože v Flexibi se nám stávalo, že prostě developer si to napsal nad svýma 10 produktama a on to udělal tak prostě se načítají každou minutu. Akorát, že zapomněl, že ten zákazník má 2 miliony produktů. Jo, takže každou minutu se stahuje těch 2 miliony produktů, což generuje obrovské množství API requestů, on to dost často ani nestihne za tu minutu, takže vlastně už pak jim běží vše paralelně. A my když jsme zavolali a řekli jsme, hele, vy nám vytěžujete servery. Jo. Tak jsme napsali, zítra vás vypnem. No najednou ty developři začali něco dělat, že jo, protože do té doby, že si někdo stěžuje, neznamená nic. Když jim pohrozíte vypnutím, tak se teprve něco stane. Jo, takže rate limit je v podstatě docela dobrá věc a měli by se to podporovat. Stránkování jsou dva způsoby, že řeknete pay, v podstatě offset limit, nebo dneska, když nemáte SQL server, tak se používá nějaký to sins a nějaký, jako, nějaký klíč, který vám určuje vlastně nějakou pozici. Máte samozřejmě nějaký jako CRUDový operace, create, read, update, delete, to je klasický APIčko. Máme dost často u těch integrací rádi, když i ty navázané záznamy můžeme požádat sami. To znamená, že máte fakturu a tam má položky, a když chcete vypsat všechny položky, tak musíte načíst všechny faktury. Ale když máme endpoint jenom na ty položky, tak nám to hodně pomáhá při těch integracích. Jo? Ovlivnění výstupu. U toho APIčka potřebujete, aby bylo rychlý. Většinou ty APIčka s tím mají trošku jako problém. Potřebujete načíst hodně záznamů, tak vlastně je výhodný, když můžete omezit třeba, které sloupečky se načítají, což je docela dobrá věc. Případně nějaký jako vložený data. Jo? Typicky, když máte fakturu, tak vás někdy zajímá jenom ta faktura a někdy vás zajímá včetně položek. Tak mít nějakou cestu, jakým to můžete konfigurovat. Protože samozřejmě, když chci jenom seznam faktur jako, a třeba udělat sumu jako faktur za měsíc, tak ty položky to docela dost jako zpomalí a zdraží. Filtrace, jasný, to prostě nějaký způsoby filtrace, já musím zrychlit. Takhle se třeba dá dělat OR, nebo se dá dělat, že máte jako field 1, field 2, hodnotu, operátor. Nebo můžete takovýhle způsoby, to horní je vlastně způsob zápisu, který používá Flexibi, to znamená, vy tam můžete poslat v podstatě normálně jako query jazyk, ten query jazyk se potom vezme, je tam jednoduchý normálně jako parser, který se udělal nějakým generátorem parserů, takovýhle věci je hrozně jednoduchý, který to pak vezme a přeloží to do SQL, tohle to fakt jako uděláte za půl dne a můžete mít jako libovolný filtrovací systém v tom vašem systému, jako v tom vašem prostředí, který bude podporovat prostě závorky, ory, endy, funkce, co budete chtít, jo, vložený data. Prostě to fakt je to jako hrozně jednoduchý a developři to dají. Tohle to je třeba způsob, který používá i doklad. Tam je právě to hezký, že to nahoře nikdy samozřejmě takhle nevypadá, protože když to napíšete do browseru, tak vám to takhle ukáže, ale on to URL encodne. Tady je to hezký s tou vlnovkou, že to jako vidíte v tom. Jo. Tyjo, minuta 20. GraphQL přeskočíme. Samozřejmě musíte mít řazení, to je jasný. Transakce. Jakým způsobem dělat transakce v distribuovaném prostředí? Je samozřejmě naprostý nesmysl dělat transakce v distribuovaném prostředí. Nefunguje to, všichni s tím mají problémy. Nicméně my potřebujeme být schopní se synchronizovat dva systémy tak, aby se nám nestratili žádný data. Takže úplně jako nejjednodušší způsob je používat takzvaný externí identifikátory. To znamená, já když k vám zapíšu data, tak vy tam samozřejmě máte IDčko, který přidělujete vy, ale vy umožníte k tomu záznamu si umístit moje IDčko. To IDčko pro vás neznamená nic. My třeba ve Flexibi jsme to dělali tak, že to IDčko mělo ještě prefix, který identifikovalo systém. Ten developer tam třeba napsal můj e-shop, jo, nebo něco takového. A pak měl vlastně jako globálně unikátní IDčko, který mohl použít všude v tom systému a vlastně se mohl odkazovat. Ale co je důležitý, jo, když zapíšete fakturu do nějakého systému a on vám řekne chybu, tak vy vlastně dost často, nebo když to vytimeoutuje, tak vy nevíte, jestli tam tu fakturu zapsal, a nedostali jste odpověď, anebo ji tam vůbec nezapsal. Takže tyhle ty věci se řeší tím externím identifikátorem, kterým vlastně vy ho tam přidělíte, pošlete ho tam, a když to vytimeoutujete, tak vy ho tam pošlete znovu. A on, když už tam je, tak ho prostě normálně updatene. Jo, a tím se dá vlastně udělat jako to, že se v žádný záznam nestratí. Nebo že se žádnej, naprvý nestratí a žádnej se nezapíše dvakrát. Jako. Někdy třeba u faktury jako oba stavy jsou špatný. Takže to jsou ty externí identifikátory. My třeba jsme dost často řešili jako multioperace, což už zase je k tomu trochu feedu, že vlastně vezmete třeba, potřebujete založit firmu v adresáři a potřebujete udělat fakturu na tu firmu, takže vlastně vy uděláte jako multioperaci, kterou tam pošlete
a ono to celá ta opera, celý ten soubor, ten request je v jedné transakci. Že on to tam zapíše a buď se zapíše všechno nebo nic. No, což je docela dobrý způsob, jak jim vlastně jako dělat ty transakce. To má, když děláte dlouhodobý synchronizace, tak tam máte ty IDčka a na ty krátký máte prostě transakci, že víte, že tam není v půlce. Jakým způsobem teda synchronizovat? Že jo, tam jde o to, že vy vlastně potřebujete z jednoho systému brát data a potřebujete je zapisovat do druhého. Takže vy potřebujete najít všechno, co se v tom systému změnilo. Tak takový jako asi nejčastější je, že dáte prostě všechno, co bylo vytvořené od poslední synchronizace. Máte něco, co pořád jako roste, což typicky bývá datum čas, nebo nějaký IDčko a řeknete prostě, vytvořilo se to od té doby. Dostanete ten seznam a můžete ho zapsat. Tam je problém, že samozřejmě nedokážete realizovat změny. Takže pak je dobrý, když ten systém má třeba last update. To znamená nějakou změnu a vy řeknete všechno, co se změnilo od poslední synchronizace. Což je super, nicméně problém je, že to neumí mazání, protože když ten záznam zmizí, zase maže, tak prostě zmizel. Jo? Takže taková jako první věc, nebo taková další věc, co jsme udělali do FlexiBee, byl žurnál, což byla vlastně udělan na úrovni databáze, že tam byl v podstatě trigger, který když jste něco provedli, tak on zapsal do tabulky, kde bylo jako IDčko, název tabulky a pak nějaký ty identifikátory, když se to mazalo a operace. Takže tam bylo update, create, delete. Takže vy jste potom řekli, že chcete seznam těch, nevím tady, ne. Seznam těch změn od nějaký toho času a on vám vlastně naposílal seznam těch změn, včetně mazání. Což je docela jako super věc na to, jakým způsobem tohle jako reagovat. Jo? Samozřejmě jsou produkty, kde se nemaže, třeba faktury se stornujou, ale dost často jsou prostě, když to potom synchronizujete a potřebujete to dělat univerzálně ve všech těch funkcích, tak je tohle jako docela dobrá cesta. No a když už uděláte ten žurnál, tak od něj už je hrozně krátká cesta k webhookům. Jo. Webhook je vlastně něco, že to je takový ten Hollywood, jako don't call us, we call you, to znamená, vy se nemusíte pravidelně dotazovat. Jo. On je problém ještě tohohle z toho, že když synchronizujete 30 evidencí, 30 jako typů dat, tak vy vlastně každý ten záznam musíte se zeptat každou minutu, změnilo se něco, což vám generuje 30 requestů za minutu, že jo. Což když potom máte 1000 zákazníků, tak už to jsou docela slušné čísla na to, že se nestalo nic. U toho žurnálu vy vlastně můžete říct, u tohohle zákazníka mě zajímají změny nad tabulkama a vyjmenujete 30 tabulek. A on to prostě načte a řekne vám, nad čím zůstala ta změna. A ty webhooky vlastně fungují tak, že vy si zaregistrujete URL a on vám zavolá, když se nějaká změna provedla. Což je super, že když potom máte těch jako 1000 zákazníků, tak vy vlastně nemusíte generovat žádný requesty. Co je u toho webhooku hrozně důležitý, je za prvý, aby se retrajovali. To znamená, když vám to selže, tak aby se to za chvilku zkusilo znovu, to je jako první věc. A druhá věc, abyste dokázali u toho webhooku mohli limitovat, co se vlastně změnilo. Aby vám to neinformovalo všechno, aby se to jako filtrovali, ale mohli jste říct co. Nad jakou tabulkou. Případně ještě je ideální, když i můžete říct, který atributy vás zajímají. Ale to už jsme jako hodně už jako v takových specifických věcích. Jo? Takže webhooky to je prostě taková jako poslední jako kolonka. Jo? Což webhooky třeba udělat, když máte prostě 10 000 zákazníků, 15 000 registrovaných hooků a teď vy vlastně musíte reagovat, že něco se změní v té databázi, na to vy musíte zareagovat třeba do vteřiny, někam poslat nějaký ty hooky. Je to jako zajímavá úloha na řešení. Tak, potom u té synchronizace, jak teda udělat tu plnou synchronizaci, tak vlastně první věc je, že vy musíte, třeba u FlexiBee to dělá tak, že řeknete, načtete první stránku a řeknete, jaká je verze. A on vám řekne verzi jako celého toho systému. Pak načtete druhou, třetí, čtvrtou, pátou, desetitisíctou a pak řeknete a dej mi změny od té úplně první verze. Jo, protože vám se může stát, že se některé ty záznamy jako, že on se něco vložilo, teď se to jako přeskočilo, něco se k vám nedostalo, ale všechny ty věci od té verze vlastně se synchronizujete. Takže některé operace už jako můžete mít, ale konečně se potom jako dostanete k všem těm datům. A pak teda reagovat na žurnál nebo na webhooky. A my tyhle ty věci ještě dost často děláme tak, že děláme třeba v průběhu dne jako inkrementální a jednou v noci děláme full, protože většina těch systémů tohle to nemá. No a to je všechno. To už vám neřeknu monetizaci API. Kdybyste ještě chtěli, můžu vám vysvětlit feedy a můžu vám ještě říct to, co jsem to chtěl. OK? Ne, tam jsem asi nenapsal nic, že chci dělat. Tak jo, tak to je asi všechno, no. Je otázky máte? Cože? PSD mám říct? To je jako to je krátký teda. Mám ještě říct PSD 2? OK. Znáte... Ale vy jste si to přáli, já za to nemůžu. Já jsem nechtěl.
PSD2 je super věc. Vlastně já, když jsem se o tom poprvé dozvěděl, tak jsem byl jako hrozně nadšený. V podstatě Evropská unie přikázala bankám, že musí všechny otevřít API a dala jim termín, do kdy to musí být, a že v podstatě nikoho nemůžou zakázat. Jako doteď si člověk říká, ty jo, to je no, nehra, konečně prostě. Jenomže pak, když se na to koukne jako člověk z druhého pohledu, tak vlastně oni zapomněli na běžného frontu developera prostě. Jako realita dneska je v podstatě taková, že když vám přijdete e-shop a přijde zákazník a řekne, hele, teď je to API, co kdybychom automaticky stahovali výpisy a do 5 minut spárovali platby? A vy řeknete, žádný problém, bude vás to stát 1 000 000. 20 tisíc, abych to naprogramoval, a zbytek je, abych získal licenci. Což je samozřejmě úplně jako nesmysl. A zapomněl jsem dodat, tu licenci samozřejmě nezískáte, že jo. Už je v Čechách jedna firma, není nikdo říkal, že prý druhá, teď jsem to neověřoval, která už tu licenci má. Takže mě to samozřejmě hrozně naštvalo, protože jsem si říkal, jako, tyhle, takhle to přece nemůže fungovat. Jako. Já ještě možná doplním, proč to takhle je nastavený. Jo? Oni totiž se všichni bojí takového toho problému, jako bylo třeba s plynem anebo s elektřinou. Že prostě vznikne obrovské množství obchodníků, který budou neuvěřitelně agresivní a který vlastně celý ten trh jako zboří. Jo? Představte si, že si prostě nainstalujete apku a v té apce ona jako vám ukazuje zůstatek na účtu, říkáte si super, akorát, že PSD2 umožňuje i autorizování plateb a po půl roce používání vám začne strhávat 30 korun. Což je dosa jako nebezpečný. Proto PSD2 jako k tomu udělalo několik věcí. Za prvý tam tu licenci, kterou vlastně přidělují jako národní banky, třeba Česká národní banka. A druhá věc je, že vlastně každý 3 měsíce to musíte potvrzovat znovu a znovu. Ještě k tomu PSD2, co to vlastně je? PSD2 říká, musíte mít API, musí umožňovat v podstatě jako tuhle tu sadu operací, ale jak reálně bude vypadat, na tom se dohodněte sami. Jo? To znamená, nedefinuje, jak to API má vypadat. Samozřejmě vznikl nějaký jako evropský standard, který se vzal jako do Česka, Česká bankovní asociace má zase nějaký standard, takže v podstatě skoro všechny API, to API, teda banky český, to API mají v podstatě v tomhletom formátu. Jo? Ale vždycky je to trošku odlišný. No a protože OAuth 2, tak ono to je tak, že vlastně, když vy splníte tu licenci, tak dostanete vlastně jako certifikát, který vám jako podepíše ten registrátor, ta Česká národní banka, a vy potom vlastně pomocí toho normálně uděláte jako client ID, client secret a můžete, ne, vlastně ne client ID, client secret, ne. Vy se zaregistrujete do banky, tam se vlastně ověříte tím certifikátem a vygenerují vám client secret a client ID prostě pro OAuth. Takže ten klient pak jde tím OAuthem. No a protože tato situace mě jako hrozně vadila, tak jsem začal jako vysvětlovat bankám, fakt skoro všechny jsem oslovil, že to takhle být nemůže, že prostě zapomněli na běžného developera a že to mají otevřít. Jo? Takže jako povedlo se mi jako komunikovat s několik bank, ty už to jako měli rovnou, to je třeba FIO nebo ČSOB, Unicredit, Creditas a něco, jako, něco měla spořka. A jako nakonec jsem jako skončil, takže jsem seděl jako ve spořce, a tam jsem byl jako já, a teď tam byla 3 lidi z právního oddělení, 3 lidi ze security, 3 lidi ze compliance, někdo jako z představenstva, a všichni vymýšleli, jak mě dostat na APIčko. Jak to bylo jako fakt hustý. A fakt jako hledali, ne? A já jim říkám, jako hele, já odsud vždycky odejdu jako vítěz, jo? Buď mi to nedovolíte, a já si udělám PSD2 licenci, a vy jste mi zrovna domluvili monopol, protože já to budu všem vám prodávat, že jo? A to nebude stát 150 korun. A nebo to teda jako umožníte a svět bude tak, jak má být, a já odejdu jako s úspěchem. A fakt to hledali, fakt to zjišťovali a pak to jako bylo jako, pak říkali, hele, my vám dáme jako do 20. vědět, 19. mi přišel mail, že je nějaká schůzka partnerů API, tak jsem tam jako přijel, v hodinu tam jako se řešilo něco o PSD2 a pak říkali, a teď je tady jako druhá část, za kterou bychom chtěli poděkovat Petrovi Feršmanovi, protože nás přesvědčil, že máme udělat jako APIčko i těm, co nemají tu licenci. On je totiž problém, že ta licence říká, že, nebo jako tento PSD2, že musíte mít licenci. A takže to všechny ty banky dneska vykládají tak, že to nemůžou bez ní umožnit, že jim to zákon zakazuje. Jenomže to je v rámci PSD2, a to je teda výklad Český spořitelny. A pak je ještě zákon o bankách, který jim nic takového nezakazuje. Jo? Nicméně samozřejmě to je na šedej zóně, protože Česká národní banka se k tomu úplně nevyjádřila. Nebo takhle, Česká spořitelna požádala Českou národní banku o vyjádření, neoficiální, a ty jim řekli, že za podmínek, jakých to dělali dřív, můžou to APIčko poskytovat dál. Takže oni jako z toho teda vytušili, že by vlastně to APIčko mohli poskytovat. Takže ho vlastně jako oznámili,
A nejdřív mi jako volali, že to bude v srpnu, pak se omluvali, že to teda nestihnou, to je vtipný, když vám volají z banky, že jako to. A že to bude teda asi v listopadu, jo. Takže vlastně, takže spořku jsme přesvědčili a tam bude mít jako plnohodnotný PSD 2, bude vám vlastně nabízet. Přesvědčili jsme Komerčku, kde teda ta Komerčka to dělá tím způsobem, že ona nechce vlastně vidět, co to je za developera, protože když neví, co to je za developera, tak nemusí mít licenci, to je jako jejich přístup. A ty taky jako snad už to bude brzo, Monetu se podařilo přesvědčit a teď jsme začali jednat s Expobank a Rajvkou. Jako. A Expobank mi teda rovnou napsali, že to vlastně nebude problém. Takže se mi podařilo přesvědčit pár bank a zřejmě to vypadá, že to bude jako růžový, že opravdu budeme mít APIčko. To APIčko, jako to, co potřebujeme my jako firemní vývojaři, je jako něco úplně jiného, než je PSD2, protože my potřebujeme operace jako výpisy, potřebujeme odeslat příkaz k úhradě, ale nikdy si nepřejem, aby jsme ho autorizovali, protože to, je jako, to vůbec nechcem, a zjistit zůstatek. To jsou jako úplně omezená sada operací, kterou vlastně bychom jako chtěli dělat. No, takže my vlastně děláme projekt bankovní výpisy CZ, kde vlastně unifikujeme ty APIčka a vlastně kdokoliv, kdo by chtěl ho používat, tak může vlastně mít jako v té jednotné formě a je to právě bez té PSD2 licence. Tak, to je asi PSD2.